atmosphere. Proceeding to surface. Tak, tady si klikněte na jednu z těch kapslí, aby vás vyhodila na Belsavisu. Až dopadnete, dejte pozor, ať nenaagrujete něco. Jsou tu zvířátka. A opatrně. Půjdeme nahoru na kopec a tam počkáme, nepůjdeme až nahoru, protože tam okamžitě začnou turetky po nás střílet. Počkáme, až to budeme všichni a pak půjde jako první tank. Tak, řekla bych, že to jsme všichni. Kdo má lídra Berry, jet má lídra, tak upraví frame, ať jsou tanci nahoře a healové dole. A dej lejtnanty, ať si tankové můžou dávat rediček. Tak budeme stát na opačné straně než tank. Když bude mít takovou hlášku, nebo to řekneme, tak budeme všichni pod něho kvůli healům, aby nám mohl dát Angoril a Hoe heal. Když bude bombardování, tak se nebudeme zdržovat na místě, když dostaneme červený kolečko, když někdo dostane bombu, půjde od ostatních. I'm flying the aim, but I'm Tak
Targets analyzed. Engaging storm protocols. Okay, pak se nestartovačka. Proximity violation. Tak pod něj. Pod něj je závěrečná fáze. Tak, dokáže někdo tady doběhnout k dalšímu bossovi, ať se nemusíme zdržovat vybíjení. On chce nějaký ostal drán, ne? No, máme tady. To tu dva já. Operativ by tam asi měl docela snadno skočit. Já vám ukážu, jak budete skákat, zkuste to oba několikrát, když jste Mystic AI dele. Pro operativce je to jednodušší skočit, ten má takovej dlouhý skok jako schopno. Takže takhle se nasměrovat, jakoby. Tamhle na ten sloup za těma zvířatama a operativec si dá roll forward nějaký, já to tu mám jako covered escape na sniperovi, nevím jak je to operativce. A assassin si musí dát, musí se snažit případně s rocket boostem. No, nebo jest. Se s těmi ušli. Je za mnou, jsem tu. Tak. Jestli tam skočí Sorcka, tak může přitáhnout někoho a my můžeme rovnou k vozítku. Myslím, že ní skákají do propasti. Tam to chceš skočit vlastně? Tam na tu plošinku, co vidíš, a Stealth tam proběhne mezi nepřátelema až k bossovi. Tak začínám. Skoč na tu probud se z Holotravers. Já to nemám. Kosorcka. Nebyla moc daleko. Doufala, že tu je někdo. Uh-huh. Tak to nevydalo. Dobře, tak ještě párkrát zkusíme. Kdyby se to nepovedlo, tak to vypijeme. To bylo radši skočil rovnou dolů. Pojďte, vydalo. Ale snaha tam byla. Obejít to ve stealthu asi nejde, že? Prosím? Obejít to celé ve stealthu asi nejde, že? Tam to detekuju, myslím. No, i Jack by tam mohl doběhnout, ono stačí, když tam doběhne, i když ho pak zabijou a už ten speeder půjde. Je podstatné to, aby si doběhl do určitého města.
Já vím, ale myslím, že místo, abych tam skákal, že bych to pro celé obešel, tak nevím, jestli to jde ve stealthu dobít. Jo, můžeš to zkusit. Já nevím, proč jsme to nedělali, zřejmě některý mají stealth detekci, ale zkus to, možná to půjde. Někdo tam už je? Na té plošinka vedla. Jo, jsem tam, ale oni mi odjeli, ne? Neskouš. Když tam jsi, tak můžeš dál jít ve stealthu, až k bossovi. Já jsem skočila dolů. Takže v nejhorším můžete teda může ke mně skočit tank a zkusit. Oba juggernauti můžou udělat Guardian Leap, nebo jak se to jmenuje, na impact na mě. Jo. Ne, jsem tě neviděl. Ale jsem se čarčí dole na toho. Hele, a nemůže i operativ vlastně udělat... No, a on už to je, už tam může doběhnout, výpadně. No, možná byste mohli jít kousek ke straně, abych na vás viděl. Tam skákat. V podstatě Mystic už může doběhnout na konec. Tady dej si stealth a nalevo já tě budu dirigovat, zahneš. Tak. Tadyhle zajdi nalevo, tam proběhni. A běž dál, tam, tady se to, je malinká zatáčka, takže utíkej, tady to vem doprava, tak běhni se zvířátkům, jdi dál a až budeš tady na prvních těch platformách, tak už bys tam měl být speeder, ještě kousíček, tak je tam speeder? Stav víc na kraj, prosím tě, Madlo. Prosím? Jestli se můžeš postavit více na kraj. Můžu, ale jestli je tam už speeder, tak budu skákat dolů, aby jsem ho prožil. Jo, a než zpátky speederu, tak to radši prostelfuju dál. No, ono, to pořád může být rychlejší skočit a vzít speeder. A i když ty můžeš, no, dobře. A kam mám jako dojít, až? Až před toho bossa. Tam, kde seš, by to mělo stačit. Je někdo u speedru, je tam? Mně se nic neukázalo, tak... Ne, ty tam budeš, ale jinde se objeví speeder. On tam nikdo není, já se tam jdu podívat. Takže by tam mělo být, protože už stojí před bossem. No, stojí tam už dobře. Je tu speeder, takže můžete spáchat sebevraždu, skočit dolů, nasednout na speeder a dostaneme se k té poslední skupince. Podpátky ani budou ve fight tady s poslední skupinkou. Poslední skupinku musíme zabít, protože nemáme dost stealthů, aby jsme to všichni obešli. Můžeme dát zabít? For it.
Tak, teďko tank bude držet bose na kraji plošiny, tam naproti určenýho od nás. Byl nám tam běhnil. No asi, odveď si. A ten bos občas odhazuje, takže si dávejte bacha. Melíčka jsou u něj, takže tam to nevadí, rangetka. Když vás odhodí, tak se rychle dostanete zpátky. A ta platforma se občas potopí. Takže budeme koukat, kam padají plošinky, které jí spojí s další platformou a po těch utečeme pryč, aby nás láva nesežehla. Od 50% se budou objevovat i adi, tak se budeme snažit ty ady zabít buď hned, anebo když by to trvalo díl, přiběhneme na další plošinu a zabijeme je až tam. Někdy je to buglý a plošina nějakou dobu nemizí, zdá se, že je to tenhle případ. Někdy pak začne mizet po těch 50%. Tak, tamhle už máme kameny, přibíháme. A zabijeme je až potom. Proč se klepe tato plošina, jak toho vidíme? Za chvíli to zjistíme. No. Sakra. Tak to je dobrý. Tak tohle byla dobrá past na vlad. Tak tenhle pak jsem ještě neviděla. Já už jo. Jak víš právě, přesně to spravil, dlouho nevytvoril plošinu, vytvoril tu a ta zmizla jako prvá potom. Byli jsme tam spolu, Bel. Hej, no. Aha, dobrý. Stále jsem tu nový věc. Ale nové vlastnosti. Tak teď nás dobře pojebal. Narušil na tebe, už tě zvednul, takže musíš počkat, až se tam vybíje ta plošinka. Jasně. Nejlepší to spravil Octopion, ten zůstal na staré a zůstal úplně v bezpečí tím tam. Octopion prostě přiběh, natáhl bose a... Octopion má odpracováno. Kapky. Teď už se klepe, jo. Ale zase nepadají ty. Tak teď padají, tak jestli pak se to stane znova. Ne, myslím, že druhýkrát se to už nestalo. A jak ryč. Buďte připravený utěkat naspäť. Tak s čím tam ta plošina je? To bylo nám nějak odpad. Tak jsme zlatá původní. Já jsem ho přitěhla, kdyby vyšel trošku bližší. On na něho nedočiahnu. Divné. To pionovi to neberie život, stojí v té láve tam. Tak pion je nesmrtelný.
Je to dneska zajímavý. To by on to celý rozbil. Já fakt přiběh, no tak, bose, a nazdar, a nic. On stojí tam. Pion si tu? Myslím, že měl předtím problém s mikrofonem. Bo se ani se nehýbe, víš, takže či mu to nespadlo, alebo něče. Tak, děkujem. A už jsem to zjedem asi blbě. Ahoj. Ahoj. Zdravím. Jak se jdeš? Dobře, mluvili jsme o tobě. Zase mě kupováte? Jo, kdy zase budeš dělat nějaký veteranopsky tady. Ne, a kdy je bude dělat FIP? Ty máš přednost. Ale tak žáká přednost. Tady je to jedno. Taky můžete dělat spolu, ne? Tak když FIP dostal tu roli raid leadera taky. No tak ten jí dostal, protože si ty neměl moc času. Nevysykáme to tady radši, když čekáme na Octopiona, nebo... Jo, co ten Isaac zítra madlo? No, tak zatím nevím. Zatím tam lidi nejsou přihlášený, ale je to spíš proto, že se nepřihlašujou. No. Máš ten log? To mám schopnej sehnat. Nebo jakoby já mám. Má ho někdo, koho znám. Jerry říkal, že když by jsme někdy potřebovali tak uvolní místo, že už má, on to moc nechce chodit, protože už to má zabitý, že má achieve a není dostatečně motivovaný, co tenkrát neměl brát. Tak on není jedinej, kdo už to nechce u vás chodit. A tak teda chce. Beris, nevím, jestli zítra bude, dneska mu nebylo dobře. Takže kdyby nebyly tyhle dva, tak by místo bylo. Master počítá se zítřkem? Na republice, jo. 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 Co děláte teďka? Evečko. A co ten? Octopion. Já jsem moje Whisper poslala, či je tu. Jak je na Discordu Octopion? No, je celý nějaký vstupnej. Se tam vůbec nehýbal, jak byl druhý boss na Evečku. To nejlíp z nás, vůbec neztratil žádný život. On naběh na tak bose a pojď tam zůstal. Zůstal tam vstát. Ale já si furt nejsem jistý, jestli tady necháme ty mobky, že on do nich určitě potom naběhne. Radši je zabijeme. No, tak. Aha, jak jich vela přišlo. Už letím. Ano, i ty první jsme možná měli. Zabít. No, ještě se k ním furt může vrátit, jo? Co se to tak zprostě povedať? Jo, on píše,
podívejte, mě se to všechno seklo, jsem seklej, furt tam lítám zpomaleně, ani nemůžu psát do chatu. Teď to zavře a znovu vás spustí. Jo. Když mu tady čistíme cestu. Aha, restart nebo kladivo. Nějaká srdcka, kdyby ho přitáhla, to asi nepomůže, to chce restart, myslíte? No, už jo, určitě by bylo na 30 metrů. Jo, a teď je to disconnect play, už tak snad. Aha, už, okej, okay. To je jemnost. Já bych se vyšel bez něho, že to bychom mohli teď pohodě. To je pravda. Máš to chtěla, máš to pokračovat dál, musel bych připojit. Když se mu to povede se přidat, tak... Kdo už klikl na ten pilon? To se aktivovalo. Ať už má. Nebo někdo kliknul? Myslím, že takže já už se aktivovalo. Tady se rozdělíme teda podle... sloupců. A jo, tak to jo. Levej je na severu, pravej na jihu, jestli se... Jo. Jednou. Ten puzzle někdo. Tři lidi aspoň by měli být na jihu, aby jsme se rozdělili. To znělo velmi zdravě. To se přestává. Jo, zrovna dávno jsem poslouchal cigára do lisáčů. To jsou ty následky za to, že nepijem, nefajčím, nefetujem. Jo, jo. Ono je lepší se tam přesouvat a nenatáhnout nic. No, tak do ledu, zpátky tam nikdo nejde. Když to mám mít? Ten i? Resetněte ten puzzle, se to spustilo. Jo, dělá se to čudlíkem na levý straně dole. To resetuje, jo. Já už to vidím. Jestli je to spuštěný, jinak by jsme to nedali, když se ještě bojuje se dom. Když jsem to resetnul. A až se dohodnou obě strany, tak se to spustí. Tak a dolů můžou, by měl jít pravý sloupec, Mystige a i dále Galeon. To mám jít naspäť. Tak tam půjde Berie, když už tam jde, ano. Dobře. Zostaneme do toho jsme. Tak tadyhle máme koho? Mystige a Novase. A tak já když tak půjdu taky dolů, mi můžete zůstat tady. Tady máte tanka. Dole mají hýla, tak tam budou mít to něco menší domy. Octopion už se připojil. Pojedeme pořád levou. Madly, zůstaň nahoře. A už jdu. I vyšlej tě a pojď tě. Imaš. Kdo točí u nás? Ještě zatočit, my jsme už zatočili. Doleva teda. Tak a když máte stejně ty tři barvy, tak zmačkáte ve prostřed, aby se to potvrdilo. Nevím, kdo tam u vás točí. Já. Vás. Vyšla.
Jo, na vás to zná. Jo. No, to dobrý. Máme druhej. Ještě. Octopion se blíží. S bobami. Jo, teď chce hudbu z čelistí, Octopion se blíží. Octopion nás všechny zachrání. To je nějaké pomalé, to už tady máme tři velké. Takže znova? No to nestihli, no. No na začátku jsme strašně dlouho čekali. No, tak to se asi postará. Dneska to asi stihme za 15 minut, čo? Hrať. Asi ne. Super. Tak začínáme. Necháš na rozmontování kvéru nebo co? O, tak. To ještě robota. A okrem jiného za 15 minut zákazník. Jo. Takže na chvíli budeš muset odejít. No, to bude tak hodina. Aha. Měl bys si znát nějaký standardní pracovní hodiny, jo? Nebo teda... U mě je to standardné vtedy, keď zarobím prachy. Jak to tak slušně povedat, no keď zarobíš za týždeň toľko, čo priemerný Slovák za celý mesiac, tak vieš. První máme na tvojí. Já s tím studem už nějaký stůl. Mohli jsme jít na opačnou stranu, možná by to bylo rychlejší. To nás to kape velmi rychlo.
vystupuju, už je skoro tady. No, no, to je. To plně u nás. Tak to. Tady se každý vybere jednu mapku, healéři, teda jeden healer a jeden, co může healovat, si vezmou asasina, DPSka si vezmou marodera a tanci si vezmou juggernauta. Lorda, jo, který je tanci. Tanci Jaga, jo, říká Hnula. Jo, tanci Novas a Basfukor si vezmou Lordy. A když tak Angaoril a třeba Mystige si můžou vzít. To je špatně, jak to bylo, ne? Asasiny. No pojď, Octopione, pojď místo mě, já se vezmu toho druhého děka. Jestli tady nějaký druhý. Pojď, jak stojím já? Jak stojím já? No, ale tu je jeden lord, může jít sem. Dobrý. Ok. Já se vezmu toho špekouna. Šárka, jo. Jaké jste vyfrišky teda? Tak nedávat žádný AOE schopnosti, které by mohly zasáhnout dalšího. Healer, ten to asi ví, nedávat žádný AOE healy, žádný nic na nikoho dalšího. Končíte, můžete pomoct pouze jednou ránou jednomu dalšímu.
kdo má ještě jednu ránu, kdo ji nepoužil, tak pomůžu Octopionovi. Spell of Fate. Lud je tu. Lud. Kdo si mě zabral? On prohrokoval fun. Teda ne, on má jen tu, genetickou vadu, že jo, když jsou ty lidi velký. Atomicky prerastlý mutant. Tak, tadyhle se bude hodně seskákávat dolů, takže koukejte, co dělají ostatní, ty, co tu ještě nebyli, což tuším, je tady jenom jeden člověk. Nágrujeme. Bose, chvíli do něj půjdeme a pak se zaštituje. Musíme se vrátit zpátky tady na ten okraj, co stojíme. Ten prostředek se propadne. Pak se skočíme trošku dolů a budeme přeskakovat přes plošiny, které se budou postupně bortit. Healer nás občas bude dohýlovávat, na určitých místech se zastavíme, dostaneme AOE healy, budeme pokračovat, aby jsme náhodou neumřeli už kvůli tomu skákání. Budou tady, nebo někdy bývají takový zelený plochy, který hodně ubírají, takže pokud se to dostane k vám, tak z toho vylezte. Jinak na téhle plošině není problém, na další tam už je další mechanik i trapy. Že to vtáhne do trapy a je potřeba zbytek krupy ho co nejdřív vysvobodil, takže tu trapu rozstřílí a pak se pokračuje do bose. Pak se tam objeví kuličky, které se zaměřejí na určitýho hráče. Vy uvidíte nápis, že jdou po vás. Nedá se tomu nějak uniknout, takže nejlepší je jít od krupy, hodit si nějakou defenzivku a nechat se tou kuličkou bouchnout. Trošku vám to ubere, ale je lepší, než aby to chytlo celou krupu. Jeden hráč taky to občas vezme ho na oblídku, na oblet tady ty prostory, mlátí s ním vozeď. Tak se nalékejte, pak vás to vyhodí tady na kraji. I z té trapy vás to vyhodí na kraji. Na 30% se zaštituje, zase půjdeme na stranu a budeme skákat. Pokud vás to zrovna vyhodilo tady na kraji, tak jděte na opačnou stranu a setkáte se s náma pak druhým směrem. No. Zeskáčeme jako teďko a pak bude závěrečný poschodí dole, tam zase jednoho hráče to dá občas do trapy, vysvobodíme ho. A bude se objevovat pyramidka někde, tank se bude snažit posedový spodní na story, ještě se tam vytvoří kolečko, takže vidí, kam ho má dovíz, je to jednodušší. Když se boss klekne a začne být zranitelný, jdeme všichni do bose a snažíme se ho sejmout, jak to jde nejrychleji. Zase tam budou kuličky, co se budou zaměřovat na určitýho hráče. Tak, můžeme zkusit. Tři, dva, jedna. Stejně nebral. Já to strávně modlo houkni, když se mám uhnout, to bych s ním nespadl. Ale že to strašně baví. Já to vždycky odhadnu. Tak
teraz. Tak, teď všichni na kraj. No, takže to je vždycky, když kecám to... Ale někdy, když je moc velká damage, tak to nestačí říct, jo. Takže koukat jo. I kdy se zaštituje. Ale I have waited 20,000 tears, je jinak signál. Tady chvilinku počkáme na vyhýlování. Skáčeme dolů. Dva cestou ničí tyto? A vlastně to má ničit len jeden, že? Tak u story to nedělá takovou damage, ale můžeme to ničit postupně, když to budeme ničit v pořádku dubije, když napřed zničej ten dolnější. Tak. A tady na konci se zase zastavíme a počkáme na vyhýlování. Jsem v trapě. Letím. Je fajn, ne? No. Vždycky proletíš po celý místnosti. Tak Octopion má kuličku, tak od grupy. A je tam asi někdo, ne? To musí být někdo. No, ale letím. Tak trapu nemůžem zabíjet. Máte heal v trapě. Co by se stalo, keby tě pritiahnem? Teraz, keď tě to hádže. Vlastně jde. Tak za chvilku se boss bude zaštitovávat. Tak na kraj. Nikdo odlít. Nejlépe tady na tu plošinu, co jsem skočila já, kdybyste se dostali. Dohýlujeme se. Jak se daří to ECčko? EVčko jdeme. Teda EVčko. No my to no, možná no. I dáme. Možná. Totiž ho bude 32. Ty jsme žádný Bčko. Tady se vyhýlujeme.
jsme na posledním patře. No, tohle je první patr, možná. Tak už jsme v přízemí, ale jako na posledním. Co, dál už nepůjdem. Poslední přízemí. Sorry, to je profesní deformace. Opravuješ výťahy? Ne. Já stavíš schody? Mindtrapa. Já stavím celý baráky. O, to ještě lepší. Tak všichni do bose. Jdeme děti. Ok, I'm full power. To schoupneme teďka, ne? Už ti jo. Tak ne. No, má jenom chvilku být okno, kde se může damageovat. Taký boss, ale furt lítá, nic nedělá. Pak to rychlí bubliny. No. Ale chodil a světil. Chodil, jednou umřel. Jo, trapa tam je. Ne, to pěl ne. Nemůj. Kde máš? Hotovo, tak to bylo pěkný. Podivu jsem to je stihol. A tu mají trabu bych taky chtěl dekoračku, taky nechce padnout. No hlavně, že už za třeba po milion týmy spadnul ten mount, ale z toho bose. Dobré děcka, díky za hru, opuštěj vás. Tak, díky všem. Někdo toho mounta? Já už ho mám.